Inženýr Karel Havlovic je majitelem zastoupení společnosti Vita Juvel v České republice. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Pane inženýre, v čem tkví princip toho, že z obyčejné kohoutkové vody vy dokážete udělat diamantovou vodu? Tak princip je samozřejmě na určité schopnosti drahých kamenů, těch nejdražších, který vlastně na naší planetě máme. Zde se bavíme o principu obecně spolupráce pana doktora Emota, což je japonský vědec, společně se společností, rodinou společností Vita Juvel. Ten princip tkví v tom, že jsme schopni během 7 minut díky drahokamům upravit vodu do její takzvané nejryzejší nebo prapůvodní formy. Pokud bychom se mohli podívat na schémátko, který je zde zobrazený a který kopíruje vlastně biologický posudek, který byl prokázán a učiněn, tak se můžeme podívat na úroveň běžné kohoutkové vody, kde v levém horním rohu vidíte krystal kohoutkové vody, jinými slovy krystal, který je zamražená voda, vyfotografovaný. A na stejné úrovni při tom biologickém posudku vidíme 400-násobné zvětšení struktury kohoutkové vody, kde můžeme pozorovat 90-stupňovou úhlovou strukturu a takzvané zatěžující prvky, které se vyskytují v té vodě zkoumané z hlediska běžné kohoutkové vody. Pokud bychom řekli to, co pro nás vlastně tu cenou práci udělají ty minerály, ty drahokamy, po vložení fioly, kterou zde vidíte vyobrazenou, respektive těch minerálů do vody, do karafy, kde následně dojde během 7 minut upravení té vody a mění se krystalická struktura do této podoby, kterou zde máte vyobrazenou, konkrétně to, co byl ten biologický posudek udělan, jedná se o směs wellness, to znamená vyobrazení krystalu je zde patrné a na druhé straně máte možnost vidět 400-násobné zvětšení struktury kohoutkové vody, kde se vyskytuje takzvaná stromečkovitá struktura, jinými slovy úhel 60 stupňů oproti 90 stupňům a ty zatěžující prvky, které se zde nacházejí, se mění do těch malých, relativně nepatrných. A hovoříme tady, že jsme dosáhli úrovně čerstvý pramenitý vody. Z mrtvý vody jsme udělali takzvanou aktivní vodu čerstvou pramenitou, živou. Z hlediska porovnání to, co se vlastně v přírodě vyskytuje, tak u každého listu v přírodě máme možnost pozorovat 58 až 62 stupňů, což je přesně dosaženo tou úrovní díky těm drahokamům té pramenité čerstvé vody, kterou jsme si připravili. A kdybychom se podívali tady na vaše jednotlivé produkty, tak základem toho všeho je vlastně ta skleněná baňka, ta fiola, ve které jsou ty drahokamy. Ano, základem je fiola, která je vlastně ručně vyráběná, výrobek českých sklářů, je používané bezolovnaté sklo, kde ty minerály jsou volně vložené a v tom okamžiku je nutné říci, že je potřeba vložit minerály na 7 minut do běžné kohoutkové vody, případně filtrované vody a tu službu, kterou pro nás udělají, je, tak jak jsem řekl, zmínil, upraví nám ji na čerstvou pramenitou. Nemusí se nějak čistit ty minerály vevnitř? Ten systém je důležitý, protože spoustu lidí má tu zkušenost, že si vkládají minerály přímo do vody, což samozřejmě ten efekt může být obdobný, nicméně je důležitý pár věcí, které je důležitý a dobrý určitě zmínit. Ten první aspekt je, že každý ten minerál, který zde vidíte, je získávaný systémem fair trade. To znamená, v oblastech, kde se neválčí, nejsou žádné konflikty, jinými slovy, ty minerály nejsou zatížen energeticky. Dále každý ten minerál je ručně sbíraný a tříděný, čímž dosáhneme tu energetickou čistotu, kterou udělují následně té vodě. To, proč je vlastně ten systém uzavřený a ty minerály jsou uloženy uvnitř vody, je rozhodně důležité zmínit, protože v tom prvním případě každý, kdo si vkládá minerály přímo do vody, tak má tu zkušenost, že po 3 až 4 dnech je důležité každý minerál očišťovat. A kdybychom si představili ten člověk, který nepracuje s těma minerálama a měl řešit každý minerál očišťovat během 3-4 dnů, tak samozřejmě to přestane po krátké době bavit. V tom okamžiku je připravený tady přesně ten systém pro zákazníka, který opláchne vodou fiolu, vloží do vody a během 7 minut má připravenou vodu. Za zmínku určitě stojí to, že každý ten minerál, pokud se vkládá přímo do vody, tak dochází po určité době k vyčerpávání toho minerálu. Jinými slovy, ztrácí tu energetickou čistotu, vyčerpává se, čili nepůsobí tak intenzivně, dochází ke změně barvy a po nějaké době se začíná drolit.
To jsou asi hlavní ty aspekty. Jeden možná za zmínku ještě stojí, každý minerál má takzvanou samočistící schopnost. To představuje, že ten minerál sám vlastně uvolňuje takzvané prapůvodní nebo mateční horniny a ty samozřejmě potom zůstávají uvnitř toho systému, který by mohly jakkoliv negativně ovlivnit v podstatě tu upravovanou vodu. To znamená, bavíme se tady, že na úrovni v podstatě vyzařování do toho prostředí, do toho prostoru té vody, kterou upravují ty minerály, působí nekonečným způsobem. To znamená, ta funkce je na celý život. V těch fiolách jsou různé směsi. Kdo spočítal a vymyslel složení těch směsí? Jeden z velice známých mineralogů, Michael Ginger, což je německý člověk, který vlastně se zabývá minerálama, dal dohromady v podstatě systém působení jednotlivých minerálů, nejen z hlediska objemu minerálů a působení na tu vodu během těch 7 minut, ale samozřejmě i působení na lidský organismus a určitý možnost nasměrování si posílení některých věcí, vlastností a směru v našem životě. To znamená, co směs, to jiný výsledek při té úpravě vody. Pokud bychom se podívali v podstatě konkrétně třeba na směsi doktora Emota, tak stojí určitě za zmínku ty tři druhy, které připravil pan doktor Emoto, a to jsou v podstatě vášeň, kde je společně karneol se směsí v podstatě křišťálu a má to určité působení. Když chcete posílit ve svém životě více radosti, více štěstí, obecně v podstatě víc takový ty životní pohody, tak určitě bych doporučoval tuto směs. Pokud příkladně chcete jasný směr ve vašem životě, vizi, pak máte směs sugilitu společně s křišťálem. Pro ty zvláštní okamžiky zamyšlení se nad životem bych doporučil určitě zlatý okamžik. A tu krystalizaci, jinými slovy, tu změnu, která probíhá na základě v podstatě jednotlivých minerálů, který máme vložen v té vodě, máte možnost vidět na těchto v podstatě vyobrazených jednotlivých krystalů. Ovšem těch směsí máte mnohem více druhů, že? Těch směsí je samozřejmě celkově 18 druhů, takže pak je otázka spíš intuitivní u každého, kdo se zamýšlí nad tím, který ten minerál by mu mohl přinést ten prožitek a požitek pro jeho život, aby poté zavolil sám intuitivně to, co pro ně bude vhodné. Tady máte nejrůznější krásné dárkové sady, nejrůznějších zásobníků, karaf a také poslední novinky, to jsou lahve. Ano, ta záležitost samozřejmě v podstatě ohledně karaf jednotlivých, kde jsou vloženy fioly, je jednoznačná pro to domácí použití, případně v podstatě v gastronomii, protože servírování v podstatě tímto způsobem nádherné a krásné vody, čisté, upravené, se jí prapůvodní formou samozřejmě je to, co můžeme nejlepšího nabídnout každému člověku. Proto ten projekt doktora Emota společně se společností Vitajuvel je nastavený drahokamá voda pro každého. Na naší planetě nám zbývá asi 2% vody, která je obecně pitná, a proto si myslím, že je potřeba se zabývat nad tím, jakou vodu pijeme a jak ta voda vlastně je uspořádána nebo naformovaná pro naše obecné použití. Pokud bych se podíval v poze na lahev, tak v tomto okamžiku v poze lahev je vyrobená z borosilikátového skla, jednoho z nejpevnějších, který vlastně můžeme použít. A samozřejmě je ruční výroba, zbavená zase jakýchkoliv těžkých kovů, čili zejména olova. A tuto lahev s dvoma závěrama, kterou zde vidíte, kvůli tomu, aby bylo možné hygienicky udržovat tu lahev na prosté čistotě, tak je možné kdekoliv na cestě používat. Během v podstatě 7 minut máte připravenou svoji drahokamovou vodu, tak jak máte možnost vidět v podstatě tady připravenou, ať už jste v Praze nebo v Brně. A vlastně ty jednotlivé druhy náplní si v tom mohou měnit. Přesně tak, tam je možný v podstatě ten modul je zaměnitelný, to znamená v tom okamžiku v podstatě pro ranní použití máte jeden druh, případně pro odpolední máte jiný druh v směsi připraven vody. Doporučoval bych určitě pro ranní použití ráno zalité sluncem, což jsou v podstatě citríny společně s křišťálem, anebo pro odpolední větší aktivitu pro štíhlost a formu, což vidíte s tím červeným jaspisem, konkrétně v podstatě tady ve velkém zásobníku Grand Fontáně na možnost přípravy v podstatě 5 litrů vody. Pro dámy máte takovou krásnou malou fiolu jako náhrdelník. Jak funguje?
Z hlediska náhrdelníku tam určitě stojí za zmínku pro ženy, které velice rádi se obklopují drahými kameny a samozřejmě svým vyzařováním ty minerály působí i obecně na tělo. Má to funkci nejen čistící, ale samozřejmě i ochranou. Ten náhrdelník jednoznačně má možnost působit a stimulovat srdeční čakru právě v těch místech, kde je a používá se. Můžu ochutnat tu vodu? Určitě. Jestli si můžu dovolit, tak bych vám zkusil dát harmonii, což je v podstatě láskyplný kámen s růženinama. A to je úplně jiná chuť vody, než jsme zvyklí. Já si myslím, že ten člověk, který má pozdě trošku vnímání, tak určitě rozezná, že je nejen chuťový rozdíl mezi jednou vodou a kohoutkovou vodou, ale mezi jednotlivýma vodama. Má takovou laskavou, jakoby až nasládlou chuť, nebo takové asociace ve mně vyvolává tahle voda. Je to tak, že v podstatě samozřejmě máte naprostou pravdu, nebo to vnímání vaše je velice dobrý, protože ta láskyplná, v podstatě ten láskyplný kámen růženin samozřejmě představuje v podstatě určitý vztah nejen k sobě, a k tomu svému okolí a tím způsobem vás vlastně stimuluje a motivuje ta voda. Tak v tomto případě ve vodě je pravda, ale říká se, že také ve víně. A to říkám, protože vy vlastně i pro milovníky vína máte něco, pomocí čeho lze udělat z každého vína drahokamové víno. No, máte pravdu, zde hovoříme o záležitosti, kterou používali starí Řekové již před 3000 let a ošetřovali vlastně své víno formou ametistu. Tak tady v Plzni máme možnost ve dvou variantách přípravy v Plzni vína, ať už červeného nebo bílého. Na obojí samozřejmě to má účinek a působí to. Zde je možnost díky malému fiolínu si vyrobit v Plzni 0,2-0,3 litru upraveného vína, anebo pomocí fioly v Plzni si připravit těch 0,7 litrů vína. Ta funkce toho ametistu tam je zejména taková, že ametist má schopnost zjemňovat tříslovinu a zjemňovat ty kyseliny, které jsou obsažené v tom víně a tím pádem velice efektivně upravit v podstatě to víno z hlediska chuti. Ten další aspekt je, že ty hrozny zůstávají zachovány a v tom okamžiku se zvýrazní ta chuť toho vína, pak samozřejmě je to pozorovatelné určitě i pro běžného konzumenta vína. Takže to není takové to klasické kondiciování a vydychnutí vína, které se dělá. Tady máte zase během 7 až 10 minut možnost upravit si to víno, který pravděpodobně v podstatě většina lidí bude vnímat jako chuťově jiné. No. Kde získáme bližší informace o všech vašich produktech a o těch úžasných fiolách a dalších věcech? Budeme rádi samozřejmě, pokud budete mít možnost navštívit naše stránky www.vodavita.cz, případně v podstatě jakýkoliv dotaz jsem rád k dispozici zodpovězení. Jo. Tak já vám děkuji za ten příjemný a velmi zajímavý rozhovor a jak jsem říkal, v tomto případě ve vodě je pravda.